Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou e, prázdný čtverec. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Ano, děkuji. Slyšel jsem, přečti řádek. Tak se do toho pustíme. Nejdříve společně vysivemte záložku nebo bílou pastelku, ukazujte si také a jdeme na čtení prvního řádku. Tak prosím, čteme. E. M. E. L. A. E. A. Výborně. Bylo důležité, abychom dávali pozor na to, na které motýly létáme, a také na kterou kytičku, a jestli je ta kytička zdravá, čili čteme ji krátce. E. Nebo nemocná, od pana doktora. E. Podobně. A. A tak výborně, to jsme zvládli společně a teďka samostatně budu vám ukazovat a vyčtěte, prosím. Výborně, děkuji, zvládli jste to. Ještě jednou to po vás zopakují. E, M, E, L, E, E, A, E, A. Výborně. No a vše procvičíme interaktivním cvičením, tak pozor, čteme. M. E. L. E. E. A. E. A. E. M. Tak děkuji, to by stačilo nacvičili jste si čtení tohohle řádku, takže prosím, někomu to přečtěte, aby slyšel, jak vám to krásně jde.